po promoci na lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Olomouci. V roce 1983 jsem nastoupila na kožní oddělení nemocnice na Fifejdách, kde jsem potom pracovala asi 15 let. Za celou tu dobu jsem získala spoustu zkušeností, samozřejmě z práci s pacienty. Setkala jsem se s mnoha kožními chorobami, protože kožní lékařství zahrnuje velkou škálu různých onemocnění. Jenom tak namátkou třeba bych jmenovala různé kožní výrůstky, jako jsou například znamenka, fibromy, některé takové ty hemangiomy, dále nádorová onemocnění, projevující se na kůži. Mnoha kožní onemocnění jsou diagnostikována na podkladě histologického vyšetření, v neposlední řadě pomocí elektronového mikroskopu, ale doposud četná onemocnění kožní ještě nebyla vlastně ta příčina zjištěna doposud. Během práce na kožním oddělení v nemocnici jsem postupně získala první i druhou atestaci z oboru dermatovenerologie a v roce 1998 jsem dostala nabídku od doktora Janíka pracovat u něho v laserovém centru. Tu nabídku jsem přijala a práce na téhle klinice mi otevřela takové nějaké nové možnosti. Na klinice jsem začala pracovat s různými typy laserů, které do té doby byly pro mě velkou neznámou. Postupně jsem měla možnost na klinice se účastnit mnoha školení, jak v zahraničí, tak u nás v republice, na kterých jsem získala certifikáty pro práci v oboru při práci s lasery a potom, co se týká estetické dermatologie. Práce s lasery na naší klinice je velmi zajímavá nejen pro lékaře, pro nás, ale i pro pacienty. Je to velmi komfortní ošetření, nezvyklé. Pacientům na klinice můžeme nabídnout ošetření různých kožních problémů, například žilek v obličeji, na dolních končetinách, různých pigmentací, bradavic. V neposlední řadě odstraňujeme znamenka, různé kožní výrůstky na kůži. Když trošičku jenom přiblížím k těm znamenkům, tak znamenka v podstatě odstraňujeme laserem, ne všechna, je třeba znamenku důkladně prohlédnout a zvážit, zda je vhodný typ toho znamenka na odstranění tím laserem, nebo přistoupíme ke klasickému odstranění chirurgicky. V každém případě znamenko, které odstraníme, posíláme i na histologické vyšetření. Kdysi platilo takové rčení, že kam nechodí slunce, tam chodí lékař. Za celou tu dobu praxe jsem se setkala spíše s tím, že kam chodí sluníčko často, tak ten lékař chodí dvakrát častěji. Hlavně se to týká různých projevů pigmentací a zvláště znamének, protože v dnešní době to sluníčko je velice agresivní a je vlastně nejhlavnější příčina vzniku toho nejzhoubnějšího kožního nádoru, kterým je melanom. Takže ta ochrana před tím sluníčkem je nutná nejenom ze zdravotních důvodů, protože sluníčkem nám samozřejmě ta pleť stárne, pleť se vysušuje, tvoří se více vrásek. A takže už i některé mladé dívky ve věku od 20 let, které velmi často a rády chodí na solárko, tak potom v pozdějším věku jim těch vrásek přibývá daleko více. Na naší klinice se snažíme navrátit pacientům nejen jejich zdraví, ale i krásu a pomocí laserové techniky vyhlazujeme pleť, vyhlazujeme vrásky, regenerujeme a tím navracíme pacientům jejich mládí, zdraví i krásu.